Byl začátek dubna a byl tak jako hnusně. Tak to bylo tak 2 dny hnusně. Ale pak už začal být jako hezký. A už začal trošku žít. A kytky už tam v té trávě objevovaly. Teda moje máma tomu říká plevel. Já tomu teda říkám kytky, protože to má květy a plevel to teda není. A už ani na tom plevelu, to já tomu fakt nechci tomu říkat plevel, protože on to není plevel. Jsou kytky, kytky fialový. A už to začalo mít své obyvatele. Já jsem teda byla obyvatel mé garzonky jako já. A teda chcípající rýmovník, který byl pasivní a divnej. A tak ten plevel měl taky... Plevel? Páro, neříkej tomu plevel. Ty fialový kytky, já taky nevím, jak se kytky jmenujou, jo? Taky fialový kytky. Už taky začaly mít své obyvatele. Už začalo být jako slunko, už bylo jako hezky. Ptáci řvali v nedalekém lesíku. Já jsem teda nikdy neřvala zpátky, ale... No, tak ty fialové kytky už taky začaly mít své obyvatele. A ti obyvatele to byly čmeláci. No a pak jednou, když jsem byla na procházce do Billy a zpátky, tak máma pod rouškou mé nepřítomnosti mi čmeláky posekala. A jednou jsem moc neměla pro co žít. Čmeláci byli v háji. Jakákoliv moje šance na to, že jsem měla s kámoši, taky v háji. Zbyly mi jenom ty fialové kytky, které máma furt říkala plevel. Snažila jsem se udělat novýho kámoše. Jiří se tvářil nadšeně, ale pak se před mnou pořád schovával. Myslel si, že to nevidím. Tak jsem to s kamarádstvím vzdala. Neměla jsem vůbec nikoho. Už ani ta knížka mě nebavila. Tady ta houpačka mi před mým oknem stála jako prior. Kovová, šedá, hnusná. Tak jsem ji zneužila. Je mi líto těch čmeláků. Těch je mi fakt líto. Ale tak... Moje máma je moje máma a její plevel.